Přestávku máme za sebou a teď se můžeme věnovat zajímavému pěstování hub. Bývaly doby, kdy jsme uměli jenom hlívu ústřičnou. Nic jiného. Což mi určitě potvrdí pan inženýr Ivan Jablonský, kandidát věd, který se houbám a jejich pěstování věnuje neuvěřitelné množství let. Dá se spočítat, kolik se jich dneska umí vypěstovat? No, Číňani pěstují dneska už 40 druhů hub a z toho je 20 v provozu, ve velkoprovozu, a většina jsou to houby léčivé, protože to dneska lidi nejvíc zajímá a ty Číňani mají správný životní styl a ty houby do toho patří. No, když to umějí v Číně, co umíme my? No, zatím u nás těch hub provozně nepěstujeme moc. Jsou to tyto houby, které tady vidíte, šitaké, korálovec, kterému se říká opičí hlava, hnojník obecný a lesklokorka lesklá. Dostaneme se k ním postupně. Řekněte mi, všechny mají stejné léčivé účinky? Dá se říct, že ten okruh těch léčivých účinků všech těch hub je podobný. To znamená, zvyšují imunitu, imunomodulace, odstraňování cholesterolu. Tento korálovec povzbuzuje lidi trpící demencí, trpící Parkinsonovou a Alzheimerovou chorobou. Tohle je ta lesklokorka. To je houbička, která je dobrá k čemu? No, nepochutnal byste si na ní. Je to houba, která má z těchto všech hub nejúčinnější léčivé působení. Působí na zvýšení imunity, vzhledem k tomu, že obsahuje glukany. Ale obsahuje ještě triterpenoidy, což jsou protizánětlivé látky, které jsou stejně účinné jako kortikoidy, ale nemají vedlejší účinky. Dostane se nejlépe v různých extraktech nebo mletý prášek z těch hub a tato houba se potom kombinuje s těmi ostatními houbami, protože, co je důležité, synergický efekt. Dneska je v zahraničí velmi populární tyto léčivé houby kombinovat dohromady, protože se vhodně doplňují a ten jejich účinek se zvyšuje. Pane, že dá se ta lesklokorka doma vypěstovat, jako třeba ta hlíva ústřičná, tu lze? Tak není to tak jednoduché jako u té hlívy ústřičné, protože vezmete dřevo a to dřevo musíte vysterilizovat. Teplotně ho ošetřit tak, aby tam nebyla žádná jiná houba, plíseň. A teprve potom, kdy důkladně to dřevo tepelně ošetříte, tak za sterilních podmínek se naočkuje tady do těch otvorů sadba té houby, podhoubí, a zase v chráněném sáčku ve vlhku to podhoubí proroste a objeví se po několika týdnech plodnice. Ono není snadné určitě vypěstovat nejen tu lesklokorku, ale možná ani ten hnojník a tu opičí hlavu. Jak já se k tomu dostanu, když tedy pěstovat to nemohu a nikde jsem to v obchodech takhle neviděl? Existují takové přípravky, kde jsou všechny tyto čtyři houby kombinovány v jednom. A když pozříte tento prostředek, tak si tím pádem doplníte všechny chybějící látky, které potřebuje člověk v jarním období pro posílení té imunity a jako prevenci proti té přicházející chřipce. Děkujeme za tyhle informace, tak jsme udělali něco pro svoje zdraví, vidíte. A teď se půjdeme podívat do táborské zemědělské školy, která nás bude inspirovat k pěstování epifytních rostlin na stěnách.